Takže vyšel nám tady trailer na 9. epizodu Star Wars, jo, která se jmenuje The Rise of Skywalker. Já jsem to neviděl, dneska je neděle, vyšlo to včera nebo v pátek možná už. Bohužel se ke mně dostalo, že tam bude Palpatine, jo, takže... Jo, v tomhle tom ohledu jsem docela zklamaný, že jsem to už tak nějak zjistil. Každopádně máme to tady. My jdeme na to, já jsem fakt zvědavý, co tam všechno bude. No pojď, Lucasfilms. Lucasfilm, žádný se, dobrý, jo, chill. Co pak tady bude? Rey? Ano. Z tohohle jsem viděl všude ty thumbnaily, jak má zažehnutý ten meč. Teď ho zažehne. Ah, titulky. A thousand generations live in you now. Vole, nemůžeš tam dát takovýhle titulky. To se posral, kámo. Co? A thousand generations live in you now. To bude Kylo, kámo. To bude Kylo. Každá generace má legendu. No, to je pravda. To je true shit. No, co pak se stane? No. Ty brdzo, to bude Kylo. Jo, je to on. Co? Neřvi! Nazdar! To byl nějaký novej dro... Kámo, tak tenhle čávo je zpátky? Cože? Je to on, že jo? Počkej. No jasný, kámo! Je to tak... Je to dokonce i stejný herec, ne? No jako nevypadá nijak jinak, je to stejný týpek, to je ten, jak byl na tej, já už si nepamatuju Star Wars, já jsem fakt naposled jsem viděl originální trilogii, ty vole, před 2-3 rokama. To je ten čávo, jak byl na tej planetě, kde byl Boba Fett, s tím jeho synem ještě malým. Takže to nebyla možná originální trilogie, to je ta druhá trilogie. Nevím, ale vím, kdo to je, prostě vím, kdo to je, jo. Pamatuju si ho z LEGO hry. No. OK, končí nám saga. Jo. Jenže nám končí trilogie. Jo, bylo vzaný prostě právo na tyhle ty nový postavy a takhle k nový trilogii. Nikdo neřekl, že nebude další nová trilogie. A já jsem někde četl, možná před půl rokem, že bude další Star Wars trilogie. Akorát nevím, jestli to budou prequely, jestli to budou doplňující filmy, jako byl třeba ten... Teď si nemůžu vzpomenout na díl, ten 3,5. díl, jak tam je hlavní postava ženská, nějaký černý robot. Jo, já ty moc nový Star Wars nejedu. Každopádně... Bude nová trilogie a nikdo neví, jestli to bude prequel, jestli to bude doplňující, nebo jestli to bude sequel. Uvidíme. Oh! C-3PO, ahoj. Co? Jak? Oh shit. Ty vlaku. To říkal Luke? A tady je ten novej droidík. Však Luke umřel? Nikdo vlastně neví, co se s ním stalo. Kámo. No one's ever really gone. Ne. More, ne. Jaký je Rise of Skywalker? Vždyť Skywalkeri vymřeli. No, jakoby nevíme, co se stalo s Lukem, ale... Co?
Kámo, to mi neříkej, že se... To mi fakt ani neříkej, že... Že se ten Darth Vader obětoval úplně nadarmo v šestce. Že prostě... Že... Kámo, neříkej mi, že furt žije. Neříkej mi, že furt žije. Ale hej... Jak říká sám Luke v traileru, no one's ever really gone. Což znamená, že třeba, jenom možná, třeba, bude mít Darth Vader nějaký cameo. Ale je to sračka, protože na konci šestýho dílu byl, že jo, mezi Yodou a Obi-Wanem, jako duch. Takže, to asi úplně nebude ten případ. No jako rozhodně, tohle to všechno je hrozně cool věc. Nevím, jestli se mám radovat, nebo jestli mám být nasranej, že prostě... Kámo, že je zpátky. To prostě... Já nevím, jestli mám být fakt jako happy, nebo jestli mám být nasranej. Počet lajků a dislajků taky docela zajímavý. 500 000 lajků, 50 000 dislajků, 1:10. No, nevím, co si o tom myslet. Nevím, co si o tom myslet, trailer vypadá rozhodně zajímavě. Jsem rád, že jsou tam víceméně, kromě Obi-Wana a Dartha Vadera, jsou tam samý prostě OG postavy, jo. Je tam Lando, jsou tam oba dva, sourozenci Skywalkři, i když vlastně Luke to jenom dabuje. Je tam Palpatínek, dámy a pánové. Ty vole. Je to zajímavý, je to rozhodně zajímavý, ale nevím, no. Ten konec je jako i skeptický, jo, říkám si, jestli jako... Je to dobře nebo ne? Nechápu ten název Rise of Skywalker, když vlastně Rey není Skywalker. Nebo to třeba nevíme, třeba to je tajný děcko Luka. Ale to by bylo, to by bylo už takový klišé, že to prostě nejde. Každopádně zajímavý, doufám, že to bude pěkný završení ságy. No a jako tenhle rok nás teda čekají dva totálně nabitý filmy. Endgame a Rise of Skywalker. Bude zajímavý. Tohle to bude, ty vole, zajímavý hodně.